Jen tak, že se mi chce. Edur bude téma pro kategorii Dabby. Doba na přípravu 20 vteřin, doba trvání kategorie 2 minuty. Kolegyně, je to vaše. Tedy je několik hráčů na jevišti, několik hráčů před nimi. Ty na jevišti nemluví, ale mluví ty pod jevištěm. To jest dubují je. Já bych si rád koupil tuhle tu kytaru. Dobře, tak se na ní podíváme teda. A ukažte mi. Tak, tak jen zahrajete. A takhle taky. No to je pro vás jako dělaná. Ukažte, já si ji vyzkouším. Akorát vám padne. Vy jste teď krásný, já vás pošluji. No vidíte, jak to funguje, taky to dělám. Miluji vás. No, ale já si asi radši vezmu. No to ne. Dejte mojí, dejte mojí. No a první, kdo bude platit to? No já myslím, že to... Otvírejte tu pusu pořádně. To bude 450 tisíc. Bože! To je skvělé! A zrovna je ve sebe. Tak se jen kupte. A můžu platit kartou? To je skvělé zprávy. Tak budu prosit. Tady máte kartu? Je to naše? Dávaj mi něco. Otevřte pusu. Víc. To si zapamatujte. Nepísknul jsem žádnou chybu, ale vy máte výstrahu. Ještě jednou otevřete málo pusu a bude to za trestný bod. Budu vás sledovat. Diváci hlasují.